Fala galera, tudo bem? Este é um canal de aprendizagem de línguas e como muitos de vocês sabem, durante os últimos 10 meses eu estou aprendendo o tcheco sozinho para me lembrar de como é ser iniciante numa língua estrangeira e para poder ensinar melhor aqui no canal. Eu já mostrei vários clipes no canal, nos outros vlogs do meu progresso, mas vários de vocês me pediram para mostrar uma conversa mais longa, mais completa. Então, aqui está uma conversa com o Martin, da República Tcheca. É para ativar a legenda em português que eu coloquei, se quiser. E durante a conversa é para notar três coisas. Primeiro, notem as frases âncora que eu coloco, que eu uso durante as pausas na conversa. Segunda coisa, é para notar o feedback que eu dou e também o que o Martin dá para mim. Que é muito importante nessa fase, no início de começar a conversar. E a terceira coisa, atualmente o Martin mora no Brasil há 2 anos, na verdade, é casado com brasileira. Então assim, ele fala português também e está aprendendo um pouco mais de inglês através desse canal, do Small Advantages. Então é uma mistura ótima de tcheco, português e inglês. É muito da hora. Curti. Oi, guys! Oi! Top G! A ti! Super! Mama, Kshutovku! Protože moje vlasy jsou šílené teď. Výborně. Je tam napsáno IPA, ne? IPA, Indian Pale Ale. Aha, to je pravda. Protože New Belgium to je známý pivovar v mém městě. To je výborný teda, to je super. A dělají tam belgický pivo, jo? Aha. Oni tam vyrábějí belgický pivo. Přesně tak. To je super. Ty máš skvělou výslovnost toho hře. Ale běž, Martine. To je výborný, jako. Aha. A jak jsi se dostal k té češtině? Protože já vím, že ty jsi ten youtuber, že jo? Takže vlastně... Že už jsi tam jakoby vzpomínal na tu češtinu pro ty Brazilce, když děláš tu angličtinu pro ty Brazilce. Aha, to je pravda, jo. Bylo to... Přišel jsem k tomu, jako se to pěk houslím, jako byl to... Tak ty už znáš ty takovýhle výrazy, jo. Jo, jo. Jak dlouho se učíš česky? To je 10 měsíců. Tak. To si děláš srandu, to je prostě neskutečný úplně. Skutečný? Neskutečný. Neskutečný, co znamená to? Unbelievable, wow. Unreal. Unreal. Yeah. Ale to je super, protože vzpomínám si na to, jaké to je být samouk a jaké to je začát od začátku s jazykem, s tím jazykem, tak to je super. A vybral jsem si češtinu, protože chtěl jsem něco úplně rozdílné, než románský jazyk nebo angličtina, němčina. Ale chtěl jsem taky písmena, latinská písmena, protože ještě chci mít jako titulky na nějaké videa na YouTube. A tak proto... A taky máme moje prarodiče jsou Češi. Tak mám českou krev. Českou krev. Jo? Aha, jo, jo. E agora ele fala sobre como ele descobriu o Small Advantage e também uma duvidinha que surgiu durante um dos meus vídeos recentes. Jo, a prostě jiný, prostě poslouchal jsem rádio a poslouchal jsem podcasty, ale no. nikdy jsem se prostě jakoby nenatchnul, jo, nunca mi apaixonei, nikdy jsem se nenatchnul pro učitele na YouTube, prostě nevyhledával jsem je. Jo, aha. Rozumíš? Aha, rozumím tomu. Jo, tak.
A najednou, najednou prostě přišla jako moje žena, že jako je prostě, že existuje Camila Fragosa a že existuje Gavin, jo. Tak já jsem říkal, prosím tě, koč za šata, sejlá. Sejlá. A normálně jsem, pak jsem se na to jako kouknul a mně to přišlo hrozně, hrozně super, jo. Ale kdy? A ty si to, no už úplně na začátku, když jsem přijel, já myslím, že chvíli to trvalo asi tak, já jsem tady tak dva roky a 8 měsíců, ne? Aha. Já myslím, že to tak určitě už tak 2 roky to bude. Wow. No, já myslím, že už dva když roky jsem to bude. Začal mít kanál. Ne, já ne. Myslím, že ne. Ne? Jak dlouho máš kanál? Mám na 2 roky a půl. No, tak jo. Takže já to vlastně sleduju, dejme tomu 2 roky. Wow, 2 roky. Mhm. Když jsem bydlel v São Paulo. Možná, že jo. Možná. Jo, měl jsi nějaký video z toho. Wow. Jo, určitě. A, tak... A dneska... Náhodou jsi si zjistil, že se učím česky? Nebo jak to bylo? Protože je to coincidence, že? Jo, já to vlastně, já ten tvůj kanál sleduju, jo, jakoby málo kdy vynechám nějaký video, jo. Teďka jsi měl jsi třeba to video s tím du. Jo, ta otázka pomocí slovesa do, jak se tvoří otázka v angličtině. Ale to bylo super, to jsem si jakoby utvrdil, že takhle se to skutečně má tvořit, ta otázka. A my jsme třeba jakoby byli tak jako na váškách, jako říkali jsme si, ty Američani to vůbec nepoužívají, jo, jako nepoužívají to sloveso do. Protože my jsme se... Na otázky. My jsme třeba koukali i na filmy teďka, koukali jsme na nějaký americký filmy a oni to tam vůbec prostě nepoužívají. Aha. A jak jsem koukal na to tvoje video, tak ty jsi se tam snažil naopak ty diváky utvrdit, nebo ty sledující tvoje, že se to musí používat. Musí. Jo? Ano. Čím já jsem vlastně dostal se do nějakého konfliktu, protože já jsem to v těch filmech nevídal. Aha. Jako, v těch filmech to prostě běží nějak jinak, nebo je to nějaký zvláštní, mi to přijde. Jo. Ale věřím tobě. A taky chci vidět ta frázi, jaké byla, že? Jo, přesně tak. Protože čas od času nepotřebuje ale přísahám, že to je že se to musí použít. Že je zapotřebí. Ty už znáš tolik slov, prostě, to je neskutečné. Protože studuju každý den. Então, aprender uma linguagem, em particular como conversar, não é uma coisa que acontece de noite pro dia. Requer muito esforço e também requer conversas, assim, né? E eu uso e sempre recomendo o site iTalk para ter essas conversas. E eu vou colocar o meu perfil na descrição e também um link para você colocar $10 no site para ter uma conversa com um professor particular, parceiro de conversação. E aí você vai receber mais $10 para experimentar. Eu tenho pelo menos 2 conversas a cada semana. Realmente estou vendo o progresso através das conversas mais do que qualquer outro recurso, né? Áudio, livro didático e tal. Então, comece a conversar e a gente se vê lá no iTalk.